Mario, proč nevzkázal jste dřív? Tedaldo! Všichni líp, než si můžem přát. Ovšem jedno na mou duši nevím, jak dá se v truhle milovat. Touhle holí přerazím ti vás! Je to člověk choré mysli. Dovolíš, abych se i já vykoupili připravila? Všimla jste si? Čeho zas? Té noci přece. Kdybys nebyla tak letitá, naplácal bych ti tu teď na holo. Ale prosím, jen si poslušte. Teda řeknu vám to, je ale ženská. Já budu předstírat, že jsem mumie. Ty se máš, tobě mumii uvěřej. Ale co já? Teď já přece zdravím kypím. Jen si nadávej, ty hlupáku! No uznej sám, kdo by mezi ty mrtvoly do té hrobky lez?